Cesta do geta. Co to je? Tady máme nějakou příšeru. Oj, to je humus. Vůbec netušíme, co to je. Ale je to velké z porovnání s prstem. A jinak jdeme dál do geta. Monče nás povede. A jdeme ze snídaně. Je tak 6:45 ráno. Jsme rozespalí. Jdeme ze snídaně. Hlavně to tady ukazuj, Moni, ano. Tady máme další věc dřevěnou, kterou musíme měnit. Teda naštěstí tuhle ne, tu mění z půlu. A potom vidíte tu ceduli na těch dveřích? Tak to je název Kalypso a to je název každý tý, jak bych to řekla, každýho toho staveniště, kde je plno pokojů a holky to musí uklízet. No teda už ne, protože jedna odešla k nám na snack bar a druhá odjela domů. Kuba to musí uklízet. A tak on dělá pytle, no, ale tak to máš to stejný. Tady je cesta k píchačkám. A tady jsou tenisové kurty. Na ty se mrknem. Mhm. Jo, tam. Takže. Tady je teda basketbalový zrovna. Tam vzadu. Vidíte toto zelený? Tak tam je tenisový. A tady máme fotbal. No jo, mají tu všecko. My máme nic. Pš. Dívejte, krásný východ slunce. Třeba se to zaostří. No. Dívejte se na ty paprsky. No, tak teď je to hezky vidět. To je krása. I Monče se to líbí. Tady máme ranní běžkyni. Čau. Tak, a podíváme se i k moři.